Chystáte své děti do školy nebo vás dokonce čeká premiéra s prvňáčkem? První školní den je významnou událostí a jsem si jistá, že máte připravené vše potřebné, jako přezůvky, penály i aktovky. A tak zbývá poslední otázka, co vašemu dítku obléct na sebe. Na první školní den byste měli své děti vyladit do trochu svátečnějšího oděvu. Jedná se bez pochyby o jisté vyjádření úcty, stejně tak, jako když vy jdete na pracovní pohovor. Celkový dojem by neměl být nějak přehnaný. Řekněme, že by váš školák měl působit důstojně, čistě a upraveně. A to nejlépe po celou dobu školní docházky. Všechny děti samozřejmě nejvíc milují oblečení z potisky superhrdinů a dalších pohádkových postav. Tip pro vás? Domluvte se, že takové oblečení necháte na volnočasové aktivity, víkendy a nebo jeho nošení do školy alespoň omezíte. Nahradíte ho decentnějšími nápisy, zvířecími vzory, které jsou teď trendy, nebo puntíky a proužky. Mezi základní pilíře šatníku vaší školačky patří džíny a jednobarevné kalhoty, skládaná nebo áčková sukně, šaty a šatovky, basic bavlněná trička, bílá halenka nebo košile, mikina, kardigan, bomber, kožená bunda a boty. Dle mého nejvíce využijete trendy tenisky, pohodlné baleríny nebo mokasíny a nadčasové kotníkové boots. Nejvíc trendy bude vaše holčička ve sportovně elegantním stylu. Takže se nebojte kombinovat například sukně a mikiny nebo bombry a také džíny a halenky nebo trička z volány. Na scénu nastupují i cool školní uniformy v podobě bombrů, skládaných nebo áčkových sukní a šatovek s košilemi. Takový outfit nezapomeňte doplnit pod kolenkami a balerínami nebo mokasíny. Klíčovým kouskem v šatníku budou i klasické džíny, praktické legíny nebo kalhoty do zvonu, které jdou skvěle kombinovat s čímkoliv. A zařadit do outfitu můžete například i růžovou, vždy ale jen decentně. Myslete na to, že outfit by měl vyjadřovat balanc mezi vaší malou holčičkou a velkou školačkou. A pojďme se podívat i na mladé pány. Mezi základní pilíře vašeho školáka patří džíny, plátěné kalhoty, basic bavlněná trička, košile, z čehož jedna by měla být klasická bílá, například do divadla, mikina, kardigan, volnočasové sako, džínová bunda nebo bomber a boty. Ty pro pány doporučuji volit v čistém designu jako bílé tenisky nebo konversky. A pokud váš malý muž svolí, sáhněte i po sliponech, mokasínech nebo boots. U kluků dbejte na jistou chlapeckou eleganci, té docílíte hned několika způsoby. Například do outfitu zařaďte košile, které navrstvíte na tričko. Nebo mu pořiďte trička a mikiny s límečkem. Takové polo s dlouhým rukávem bude vypadat skvěle i v kombinaci s džíny a teniskami. Jsem si jistá, že se váš malý školák bude skvěle cítit i v džínové bundě nebo košili. V takovém případě jistě přistoupí i na variantu s plátěnými cargo kalhotami. V neposlední řadě by mu neměl chybět cool bomber nebo propínací kardigan, který je praktický a nahradí v outfitech klasickou mikinu. No a pokud máte doma sportáka, který bez mikiny a tepláků nedá ani ránu, i v takovém sportovním outfitu může vypadat dobře. A ne jako když právě přiběhl ze zápasu. Tak hodně štěstí a vykročte pravou.